Jednou z nejzásadnějších věd v celé historii matematiky je věta Pythagorova. Trojúhelník ABC je pravoúhlý s pravým úhlem při vrcholu C právě tehdy, když součet čtverců nad stranami A a B je stejný jako obsah čtverců nad stranou C. Pojďme si tuto větičku dokázat. Zkusme historický důkaz z Euklidových základů. Si dokreslíme čtverce nad strany A, B a C. A doplníme si nějaké body. Tak třeba tady si vyznačíme bod A1. A podíváme se na trojúhelník A1 a B. Jeho strany jsou C a B. Strany C a B se však ještě nachází v dalším trojúhelníčku. CA a tenhle ten bodík si označíme A2. Znovu máme strany B a C. Navíc u vrcholu A je v obou čtvercích pravý úhel. A úhel BAC ten je stejný pro oba trojúhelníky. CA A2 a A1 AB. Takže podle věty SUS je trojúhelník A1 AB shodný s trojúhelníkem CA A2. Když se podíváme na trojúhelník A1 AB, můžeme určit jeho výšku. A zkusme výšku na stranu B. Když prodloužíme A1A, tak dostáváme, že tato výška na stranu B musí být stejně velká jako strana B. Protože zde máme dvě rovnoběžky. Bereme předpoklad, že u vrcholu C je pravý úhel. Takže když je u vrcholu C pravý úhel, dostáváme, že obsah trojúhelníku A1 AB je B krát výška na stranu B, která je stejně velká jako strana čtverce. A B, B na druhou, lomeno dvěma. Pak ale ze shodnosti máme, že tohle bude taky obsah trojúhelníku CA A2. Obsah trojúhelníku CA A2 využijeme k dalšímu postupu. Z bodu C spustíme kolmici na stranu AB. Označíme si bodíky C1 C2 a obsah trojúhelníku CA A2 spočítáme pomocí strany AA2 a nějaké výšky. Protože jsme spustili kolmici, dostáváme rovnoběžku se stranou AA2. Takže obsah trojúhelníku AA2 C1, jak jsme je sestrojili, je stejný jako obsah trojúhelníku AA2 C. Prostě mají stejnou výšku. No ale obsah trojúhelníku AA2 C1 to je polovina obsahu obdélníku AA2 C2 C1. Když se podíváme zpátky, polovina obsahu obdélníku AA2 C2 C1 je B na druhou lomeno dvěma. Z toho dostáváme, že obsah tohto obdélníku AA2 C2
C1 je D na druhou. Tento obdélník má stejný obsah jako čtverec nad stranou B. Stejným způsobem, znovu za předpokladu pravého úhlu, je čtverec nad stranou A stejně velký jako obdélník B. Tady by bylo B2, C2, C1. Máme dokázanou implikaci zleva doprava. Je-li trojúhelník ABC pravoúhlý, pak součet obsahů A na druhou plus B na druhou je C na druhou. Pojďme si dokázat implikaci na druhou stranu. Takže platí A na druhou plus B na druhou je C na druhou v nějakém trojúhelníku ABC. Nechť trojúhelník ABC není pravouhlý. Takže sporem současně platí, že ABC není pravouhlý při vrcholu C. No, pak sestrojíme kolmici na stranu BC z bodu C a naneseme na ní délku B. Dostáváme nějaký bod, třeba A1, a trojúhelník A1BC je pravouhlý. Sestrojíme A1 takové, že A1BC je pravouhlý při vrcholu C. Pro něj ale platí Pythagorova věta, to jsme před chvíli dokázali. Je-li trojúhelník A1BC pravouhlý při vrcholu C, pak A na druhou plus B na druhou je C na druhou. A na druhou plus B na druhou je tato strana. Nazveme ji třeba C1, takže z toho plyne, že A na druhou plus B na druhou je C1 na druhou. No ale nám platí, že A na druhou plus B na druhou je C na druhou a současně A na druhou plus B na druhou je C1 na druhou. Takže když se podíváme na předpoklad, dostáváme, že C na druhou je C1 na druhou. Tudíž, protože se bavíme o kladných vzdálenostech, C je C1. Trojúhelník ABC musí být shodný s trojúhelníkem A1BC, protože mají všechny strany shodné. Ačko, Bčko z konstrukce a C1, protože jsme to odvodili. Když jsou ty trojúhelníky shodné a A1BC je pravouhlý, z toho plyne, že trojúhelník ABC musí být pravouhlý. A to s pravým úhlem u vrcholu C. No ale to je znovu ve sporu s tím, co jsme očekávali. Naše negace tedy neplatí, musí platit původní tvrzení. Dokázali jsme jednu stranu i druhou stranu téhle ekvivalence. Pythagorova věta tedy platí.